Obžalovaný, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem republiky. Byl jste obžalován v 7 bodech. V prvním bodě za krádež osobních automobilů vás soud zprošťuje obžaloby pro nedostatek důkazů. Ve druhém bodě zločinného spolčení vás soud zprošťuje obžaloby pro nedostatek důkazů. Ve třetím bodě únosu nezletilých a vydírání vás soud zprošťuje obžaloby pro nedostatek důkazů. Ve čtvrtém bodě loupeže vás soud zprošťuje obžaloby pro nedostatek důkazů. V pátém bodě za znásilnění, v šestém bodě pokusu o vraždu a v sedmém bodě dvojnásobné loupežné vraždy vás soud zprošťuje obžaloby pro nedostatek důkazů. Můžete se posadit. Tak dost, pit. Tak, ještě jednou se postavte. No, postavte se rychle. Tak, prosím vás, máte 25 let, výjimečný trest, který strávíte ve věznici s nejvyšší ostrahou. Jasný? Teda, Emile, tak tohle se ti povedlo. Ale jeden okamžik k tomu fakt věřil. To byl debil.